vyhrála taková ještě ura, že čeká na stupně vítězů tahle ta šílená hvězda. Výborná slalomářka, perfektní technička. Jinak samozřejmě má na svém kontě dvě vítězství. Získala v hezké kombinaci Lance Ryder. A jedno v tom městském paralelním závodě. Jedenkrát stála na stupni vítězů ve slalomu, ale nevyhrála. 13.1 na první vesti se si udržuje náskok. Holdenerová tady loni skončila na 6. místě. Proto stála pětkrát na stupni vítězů, jeden závod nedokončila. Tady hodně riskuje, je to vidět, že chce vyhrát, konečně chce prolomit tu nepříjemnou sérii